Náramná Kačenka Srdíčková, nádherná holčička, která tady už je útulkovou pamětnicí, bydlí v útulečku dlouhodobě a přišla v první vlně z dané lokality, vlastně z chatové osady na Rakovnicku. Zůstala tady s ní ještě její sestřička Šíšulka, která, když holky přišly, byly plaché a Šíšulka byla poměrně větším plašánkem a zůstala. Kdežto Kačku už takhle jako hladíme, úžasnou holčičku, oni jsou obě dvě úžasné a Kačenka, my jsme jí kdysi říkali hodná, jakoby hodná plašanka, protože když už jsme si dovolili na ní sáhnout, tak ona neútočila, nebylo to nějaká drsňačka, nebyla, jenom zkrátka dobře o to pohlazení nestála. Ostatní kočičky z té lokality a přicházely v různých vlnách, jak k nám, tak vlastně do depozita, tak nalezly své nové domovy a Kačenka s Šišulkou zůstaly. Letos jim odešla do nebíčka maminka Romanka, která byla umístěná v novém domově, taky neskutečně dlouho vlastně žila. A my děkujeme páničkům za domov pro Romanku. No a Kačenka se drží, Kačka i Šíša se drží, holky jsou úžasný a jsou to krásný holčičky. Kačenka už chodí za mnou do postýlky, ta se na mě tulí, lepí, je to takové lepidýlko, mazlidýlko se s ní stalo, ale léta běží, máme je v merku, jsou to krásný, fajn kočky. Tak, kočičky, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.